Čau lidi, tady Tonda Viktor. Čau, čau. A dneska si jdeme zahrát, začneme druhý video. Z Brawl Staru, koukněte se, máme ještě jedno. A teďko jdem na Brawl Stars. Ano. Tak já ti pušu invite, jo? A znova dejte mu tam lajky a Vicky mu taky. a odběry. Ale teď to video bude krátký, my vám ještě natočíme Call of Duty. Že jo? To dáme taky 10 her, tady to. Jo, to můžeme, no. Taky bych. Dáme ale Bravo. Taky. Já bych dal 5 her Bravo Ball. A potom 5 her toho. Dej tam prosím to. Jo. Bravo. Hej, oni zase už přidali tu Godzilla, nebo co to je? Potom video bude trvat 10 minut, protože na nastavování trvalo tak 2 hodiny, jo. A nebojte. Ale už máme jeden kill. Tady Niko taky bude mrtvej, tak si ale ty máš toho týpka, můžeš nám hodit do brány. Nemůžeš. Málo damage. Máš ho? Já mám. Tak to jde. Myslíš, že to mám mít? Až budou blízko. A tady je ten bůh, vidíš ho? Jo, já jsem ho přejel. Hojdám ránu, hojdám ránu. Nebere balón. To se bojím. Nějaký začátečník. Tady má 2000 klan. Dobrý, jsou mrtví. To zabíja. Já nám tekon hodím. Dobrý, to jsem ho. Balón. Balón nedej. Můžeš tam jít. Jak to? A je to v prdeli. Já tam jenom došla na hajzla. YOLO ho and a bottle of vodka. Nevadí. Nevadí, no tak Ale to je jedno. Ale ten to jívne radši. -4 pohárků kvůli tomu Brokovi, kdyby aspoň tam něco dělal. Kdyby aspoň zabíjel, to bych byl rád. 100% certified Bude dobrý. pirate. Ne, on je aspoň pohár. Já tady budu zabíjet. Mají nitu, protože zrovna na této nitu. No, můžeš? Střel. já jsem tam chtěl počkat. YOLO ho and a bottle of vodka. Můžu tam jít? Doběž. Počkej, udělám na hajzla. Počkej a hned. Yes! Pojď si. To byla dobrá taktika. Jako jo. Protože potřebuji ty no já jsem... Aha, my nemůžeme. Mě to teď úplně štve, jak to takovou udělali. I like Tak trees. to nemáš. Já se ho nechávám. Jo? No, já jsem můžu být jednu bůlu. One shot. My aim is true. A jinak lidi, Viktor má tam 400 něco, tak mu dejte, aby měl 500 odběratelů.
No díky, a hlavně Tondovi. Too pretty for Aspoň na pain. Vánoc Too 50. pretty for pain. Aspoň 50, no. Nebo nějak 20, Nebo 30, no. 30, nějak tak. 30, 50. Prostě No. ať má na 10. Budu moc rád. Watch out, here I come. Jsou moc Ale mě to jakože baví tam. akorát. Ona chce... Aha, snad mě nějaký No way, I want my mommy. Watch out, here I come. Už jdu, čekejte na mě. Jo, ona chce týmovat. Ty krasona proběhla, ale... Check out my guns. Dobrý, vystřelil jsem to tady. Vezmi to. Ne, tak... Brawn and beauty. Metr. No, stejně bylo. Tak já jsem mal. No way. Too pretty for pain, baby. Já bych dal po té týře dole. Mrtvá. Ale málo hápí. Oh, that's gotta hurt. Nechý bejt, tu. No mercy. Brawn and beauty. Já taky. Brawn and beauty. Jo, je to v pohodě. Dobrý, já to uhraju. Už se jí baril, ten barel. Nevadí. Zavěl. A máme jsme mohli dát i Dáme tady. ještě jednu hru. Vyhrát ještě jednu. Time for trouble. Paňáčka, nevadí. Ha, jinak lidi budou mít za chvilku tyka. Já budu mít za chvilku end. To hraješ. Já jsem to třeba zapnul tak Nature. Já taky. Já to celou dobu nehrál. Ale ty se na to blbej, ne? Jako není na to špatný. Na ten začátek, jako. I do not come in Dáme peace, prosím tě. just a regular day at the office. Jo, dáme 3 hry, asi konec, ne? Jo. Do not run away. Nic I jiného like nedám. Tak já trees. pak A nebo 4. já nechci zase čekat dlouho. Let's go. Já vím, proč jsme čekali na to dlouho, víš proč? Jo, já jdu nahoru. Já jsem si za toho starého Rika. Já jsem prcku. A jeden tu Kámo, zabijou tě. Dítě sám. Jdem na něj, pojď. Viktor se jmenuje. Viktor. Pojď se. Ne. Spalič. Tam Bernal? Jo, já asi na ní kašlu. Já ji vezmu, v pohodě, já ji vezmu. Tak já pak budu v Ty postu. utíkej, ty utíkej.
jsou tady ten Viktor, ten Spice. Kdyby já mám 9 těch gemů a on jich má 5. Ten Spike to dá mi kámo. Jo, tak oni jsou u mě. Ten Viktor má málo. Jdi pomoct. Vymrtné kámo, ten bůh tak mě má. Krásně, já jsem se poču. To je dobrý. Je to za to Rika jde? Jo, tak já si asi vyměním. Já Jo. si asi vyměním. Let's go. Dynamite. S nimi to šlo. Jako jo, minulý trošku video. jo. Tak ještě 2 hry. A až to dokončíme, tak jdeme hned na Call of Do not Duty. run away. Ne. Nebo možná. Já bych šel. How's that hurt? Ow, ow, ow. A dejte lajky. Tady je nějaký Berta. Tam je ten Rick. You hurt me. No, on má teammate ten Berta. Tak je rustáka, kulaj. Můžeš si dát příští hru Barneyho. Jako mi to jde, jakože i s tím Rainem taky. Já musím utíkat. Počkej, já udělám tady to odráževo. You can do that. Já bych ti dát pomoct. Yes, kámo! Určitě jsem ti taky nějaký. Don't be bad. A já jsem chcípil. Já počkám, já to nebudu brát. Jo, dík. Ať máš taky nějaký, jakože, ať seš nějak silnej. Půjdeš tam? Jdi trošku blíž, jdi trošku. Já budu tady zatím. Ty běž pryč. Já tam jdu, já budu mít ještě Jo, okay. štít. Go Menší. team. Já jsem ti právě že dal těch 4 gemů. Já bych na to volal. Utíkej, nechoď dál. Tady. Tady se mi dá. Jdi tam, kámo, jdi. Teď jsem... Vím robota i... I got you. Pojď. A teď je poslední hra. To bude i robota. To bylo i vyslouženě. Ale bylo to docela těžké. Já jsem Jako... Let's go. Hahaha, tak no nic, jdi. Jdeme na další hru. Jo, ty takové dáváš emoji. Bacha záda. Ty si můžeme dát ještě jednu. dáme ještě jednu. Prostě, já nevím. To máš... Já si dám jinýho. Teďka. Ok. Já si dám Barleyho. Come in peace. Já si dám Penny. Barley. Já mám tady to zlatýho, to není špatné. A já se vezmu Dynamite. Je takový házeči, viď? No. A musíme jako i na blízko. To jsem já. To nevadí. Já můžu dělat kolem sebe bubliny. No přesně. Ale třeba když to bude nějaký bůh, který má 5 rejů, má 5 z těch. Another round? Počkej, ne, tady jsou bedny, myslím. Budem, Ne, nejsou. Já ti nahituju. Ten zlatý je dobrý třeba. Midas. No, on tam je. Já jsem to říkal. Kdo to kámo? Se jmenuje. neber to. Jsem na YouTube, Uroda. Já ti řeknu, kdy to vezme. Happy to serve. Ještě ne. Já po to půjdu.
Jo. Já mám s barvem takovou taktiku, nevím kam kdo půjde. To byl takový asi... Zabil bombou. Já vím, já jsem tam viděl bombu. To je A to nešlo. ale dobrý, tak jo. Tak to by bylo dobrý, tak čau. Čau.